mikrofonu nejlepší hráč Mladé Boleslavy po zápase s Pardubicemi, golman Tomáš Týc. Tomáši, ta nula ti utekla, tak jak moc to mrzí? A mrzí to hodně, jelikož myslím, že by to byla druhá nula v této sezóně v Lejsport Super, super lize. Mrzí to, ale musím se ponaučit. No. V čem se ponaučit? No, chytat balonky. <laughs> Dobře, ty jsi tam byl chvilku otřesen po zákroku, kdy jsi skočil a dopadl si na koleno jednoho z Pardubických hráčů. Co se tam stalo? Um, jako, jako skákal jsem po balonu, který jsem nechyt a hlavu jsem se narazil do hráče a krk jsem jakoby trošku polom, podlomil, no, ale už to je dobrý, trochu se mi motá hlava, ale uh, Matez mi tam dal let za hlavu, takže už to je dobrý. Přemýšlel aspoň chvilku, že bys to třeba nedochytil? Uh, Mate říká, ať jako vystřídám a jsem mu řekl, že to dám, že už to zvládnu. Jaké je hodnocení zápasu? Uh, tak 19 gólů, super příprava, musíme to využít a příští týden máme Vítkovice, tak so Jonas are you satisfied with your today's performance there were lots of good moments uh, uh, but also like two two like a uh, little bit weak moments like first 10 minutes of second period uh, we have to take the timeout uh, we were like uh, not playing our best game and also I would say third period also 10 minutes of it like when they scored two goals it was like few weeks more weak moments but most of it i would say t 40 minutes it was really really solid and uh, as we wanted to do it like so many goals and uh, we were active once so i like it for 40 minutes and 20 minutes don't would you take a second timeout in third period if you want yeah, no, no, no. Maybe like it's uh, just like it was a way to wake up the guys in the second period, and it worked because after that we scored six or seven goals. Uh, I just said it to them because we already talked about it in intermission that we really, you know, we have to set up our own standards. As I said before, the match—it's about. It was about us. We we have to keep the high standards and show our level. And uh, in 40 minutes we did it, so I'm glad. Amazing 20 minutes from Jakub sourek isn't it? Yeah, it was good. You know, uh also like I I was hoping that the juniors came in well and I think they did. And uh Shawris came in as a any player how how who's coming in uh middle of the match because he bring energy and he even scored a goal. So, uh excellent you know debut for him. Thank you very much and good luck. Yeah, thanks. Nejlepší hráč Pardubice Jakub Šimák u mikrofonu po zápase s Marou Boleslaví. Prohra 2:19 jak moc bolí. Tak bojíte hodně, no. Boleslav nás ve všech ohledech, jak, jak technicky, tak fyzicky. A, ale už se to jednou stalo, no, takže už, už se to není taková katastrofa, no, jako to byla minulá asi. Jedna asistence, je to aspoň jedna pozitivní věc na tom výkonu? <laughs> a jako, tak drobná, no, jakože, ale na to už se asi nehraje, no, na nějaký individuální výkon, spíš, spíš se musíme zvednout jako tým. Jaké jsou výhledy do playdown, na kterém budete bojovat? <laughs> Tak už se na to připravujeme další dobu, soustředíme se hlavně na to, že bo body už nám víceméně tak nějak nejde, hlavně se připravit dobře na play down, takže, takže tak. Budu vám přát hodně štěstí. Děkujeme. Martin Zazulák, trenér Pardubic po prohře 2019 s mladou Boleslaví. Martine, jak to hodnotíte? Tak samozřejmě pozitivně ne. Je to pro nás nějaký další debakl, který jsme utrpěli. Boleslav byla Jednoznačně ve všem lepší přejela nás, my jsme si řekli, že nechceme opakovat nějaký vu z toho předchozího zápasu, nakonec jsme se mu v podstatě velmi přiblížili. Na druhou stranu snažím se na tom i najít nějaký pozitiv a myslím si, že tam byly pasáže hry, kdy jsme, nechci říct Boleslav přehrávali, ale měli jsme určitě gólové šance ale ta koncovka nás tuhle chvíli dlouhodobě trápí a přestože ty šance si myslím, že byly vyložené, bylo jich hodně, tak jsme je prostě nedali. Přesto těch pozitivních věcí tam bylo poměrně dost. Přece jenom v třetí periodě, jste dlouho vyhrávali, v podstatě tu periodu 2-1, pak se ji dlouho vyrovnávali, tak je to to pozitivum. Ano, říkám, ty pasáže tam za mě byly, ale na druhou stranu prostě výsledek 192 je, je jasný a jednoznačný a na to není co říct co zlepšit do dalších zápasů a playdown. My musíme pokračovat pořád v té cestě, na které jsme v tréninkách a zase musíme vzít ty pozitivní věci, které tam byly a nemyslím si, že, že jich bylo málo. Budu vám přát hodně štěstí. Díky.